Od října minulého roku je v účinnosti nový zákon o zadávání veřejných zakázek. Se spoustou novinek přinesl jednu negativní záležitost, a to je poplatek ve výši 10 000 korun, který musí zaplatit každý, kdo chce úřad upozornit na to, že se v nějaké zakázce postupovalo nezákonně. Nám v Transparenci se zdál ten poplatek nejen absurdní, ale i nezákonný, a proto jsme podali žalobu proti němu ke Krajskému soudu v Brně. V minulých dnech nám přišel rozsudek o tom, že naše žaloba se zamítá, ale ten rozsudek konstatuje jednu velmi pozitivní věc. Když podáte podnět k ÚOHSu, neznamená to, že se tím podnětem ten úřad nebude a nesmí zabývat, ale naopak se tím podnětem zabývat musí. Bohužel vám pouze nedá vědět o tom, jak s ním bylo naloženo. Ale takzvaná zásada oficiality, kterou ten úřad musí dodržovat, je stále v platnosti, to znamená, každý neustále může, a platí to do budoucnosti, podat podnět, upozornit úřad na to, že v nějaké zakázce se postupovalo nezákonně, a ten úřad se o něm právoplatně dozví, a v případě, že opravdu v té zakázce bylo postupováno nezákonně, tak podle našeho názoru a i podle názoru Krajského soudu by se měl těmi informacemi zabývat a případně zahájit správní řízení.